Dobrý ráno, máme tady poslední týden šesti nedělí a zároveň i poslední týden prázdnin. Jsem s holčičkama doma, je pondělí a přemýšlela jsem, co budeme dělat, aby jsme to ještě s holkama užili a zároveň se nějak zabavili a nenudili jsme se doma. A holek velký přání jedno bylo jet do Prahy a jít tam do toho candy shopu, kde prodávají bonbony, protože tam jsem holky vzala jednou prostě po výletě, že se tam každá mohli vybrat třeba tři bonbony, že jo, holky? Takže když jsem se jich ptala, co bych chtěla dělat, tak si vzpomněli na tohle, takže pojedem do Prahy na Malostranský náměstí, půjdeme asi zase na Karlův most, do candy shopu, koupíme si trdelník a půjdeme do muzea strašidel. Chcete tam nebo ne, holky? Chcete do toho muzea strašidel? Nebudete se bát? Půjdeš se mnou za ruku, tak jo. Tomášek už má hlad, ale my tady všichni dosnídáváme. Honzik odjel do práce. Já už tady mám snídaní snězenou. Holčičky papají ještě jogurt s pípí, to jsou takový cereálie. Ještě pár soustíček, ať nemáš hlad na tom vejletě, jo? Protože to je strašně i dlouhá cesta, Gabi. Jaký dlouhá cesta? Jedeš tam asi hodinu, skoro 3/4 hodiny. Holky se pak budou oblíct, vybrat si nějaký modely do Prahy a já nakojím Tomáška. Těsně před cestou jdem kočár do auta a vyrazíme. Máme tady po snídani. Tady máme ještě na okně jedno rozestavěný Lego, který teďko stavíme, tak to musíme udělat odpoledne, takovou horskou dráhu. Tady už jsem vytáhla lehátko Baby Bjorn a opět se to i u třetího dítěte potvrzuje. Nejlepší věc, docela se tam Tomáškovi líbí, že se ho v tom můžu třeba dát na kuchyňskou linku a dělám tam s ním snídaní a prostě kouká na mě, zabaví se. Tady ho jdu nakojit na dece. Dobře. Už jsem uklidila po snídani, vyčistila jsem holkám zuby a teď jsem řekla holkám, že když se oblíknou, že si můžou ještě stavět Lego. Takže jsou obě oblíkly, staví se Lego, já tady nakojím a vyrazíme. Já jsem stavila to. Holčičky si staví. Co stavíte, holky? Candy shop. Jo, candy shop stavíte, aha. Honiko, hoď tu plinku. Všechny děti máme v autě a frčíme. Monička mi teď řekla, mami, už se těším, vymyslela si to dobře, tak to je pro mě největší radost. Už se blížíme, držte palce na parking. Našla jsem místo na Malostranském náměstí, takže docela dobrý. Vyndám kočár děti a jdeme tamhle dolů ke Karlovo mostu. A takhle my si jdeme s mojí partičkou. Je to tu krásný. Jdeme pro trdelník, první zastávka. Pojď, Monička. Dobrý den. Prosím vás, jeden trdelník, obyčejný. Už jsme tady, blížíme se ke Karlovu mostu. Máme trdelník a teďko si říkám, jak to udělat, kdy to holkám jako dám. Asi na tom Karlově mostě, když tam nebudou takový davy, tak jim to tam dám do ruky někde a stoupnou se a dojít. Tak tady máme svačinku na kraji Karlova mostu, pak hezky půjdeme dál. Minule jsme šli i na tuhle tu věž, ještě když jsem byla těhotná asi v 8 měsíci. Holčičky, tady popaj trdelník, stoupili jsme si stranou, aby jsme to v klídku snědli, pak jim utřu ruce od toho cukru, protože lítají docela vosy. A půjdeme na Karlův most. Je tady hodně lidí, teda ty chceš ještě? A už jsme tady na Karlově mostě. A víte, kdo ho nechal postavit, holky? Karel IV.
A další zastávka Candy Shop. Jo, je to drahý obchod s bonbonama, ale prostě máme to jako program a každýho se koupím pár. Tak díky, aby vybírat. Sakra, tady toho mají. Tak z toho jdu do pytlíčku. To je sen tohle. A poslední zastávka strašidla. Už jsem holkám říkala, jestli nepojedem už domů, ale nechtěj, ještě chtějí na strašidla. Je židovská dívka. Holky, tady je kočka, hele. O tom vypráví. A pouští ji mezi lidi pouze v podobě černé kočky se zelenýma očima. Jinak spolu žijí šťastně. Pan nám tady u vstupu dal mobil, který vypráví příběh o tom muzeu. Jdeme dál. Ale když teta prozradila tajemství Hanina života s vodníkem, změnilo se zvuk. Co to je za zvuky? Nějaký vodník nebo co, ne? Tady je bílá paní uvězněná. Holky, tady je bílá paní uvězněná ve zdi, hele. Dcera bezhlavého purkmistra jako mrtvá nevěsta. Ajajaj. Tady musí dítě zmáčknout takovou ruku svítící a ono to začne bublat dole. Už vaříš, lektvar. Už jsme doma, tady jsem měla zapečen masíčko s bramborem pro holky, takže jsem to jenom ohřála. A jdu jíst hned po příjezdu domů a jdu nakojit Tomáška. Už tady máme 3:45, holky obě usly. Teďko se zbudila už Monička, Tomášek spinka na sedačce. A Gabinka taky usla, asi byla unavená po výletě. Já teď vyklízím chodbičku, kde máme boty normálně, protože jsme si domluvili jednoho našeho kámoše truhláře, který nám udělá skříňky v celé té chodbičce. A pak tady máme ještě takovej kumbálek, kde mám prostě čistící prostředky, pračku, hadry a tak. A tam nám taky bude dělat nový skříně, takže to všechno vyklízím. Tady pod schody jsem nám vyskládala všechny ty boty, abych to tam měla vyklizen. A razíme na prochajdu jenom takovou krátkou, aby nám to uteklo, než přijede Honza z práce. Hodně z vás mi psal, že je pro miminka dobrá péřová zavinovačka do kočárku, ale zatím zkouším ještě takovou měkkou deku, která je ještě po Gábince teda. A je taková hrozně jako měkoučka, příjemná, tak jsem tam teďko položila Tomáška a docela hezky tam usnul. Upřímně nechci být taková, že budu furt kupovat nějaký nový věci, protože se mi to taky stalo, že už jsem třeba na nějaký doporučení něco koupila, ale vůbec to našim dětem třeba nevyhovovalo a prostě nechci mít doma úplně všechno. Říkám si, že máme věcí dost a prostě, když mu to třeba vystalu zatím takhle měkkou dečkou, že by to mohlo stačit a uvidím. Ale jako pro je ta peřová zavinovačka zase dobrá až třeba až do podzimu místo fusaku, takže to si říkám, že je zase výhoda, no. Už se vracíme z procházky. Tomáška jsem se s tou nakojila na lavičce a Honzík mi volal, že už jede domů, už je, je 6:45. Takže tady bude třeba 6:45 bych řekl. Kdo má větší nohu, Moně nebo Tomášek? Asi já. Tak ukáž. Dej sem. No, Moně má o trochu větší teda. A já s Moňou? No tak ukážte, dejte každá jednu nohu sem. No. Honzík přijel z práce a rovnou se jde s holkama stavět Lego. Tak co máte na to? Tady? Mhm. Já se jdu udělat karo. Dobrý ráno, tohle už je další den úterý a já jsem si vyrazila ke kadeřnici. Byla jsem naposled objednaná ke kadeřnici někdy ještě před porodem, akorát, že pak jsem zrovna porodila a nestihla jsem to, takže už jsem se fakt těšila, protože jsem měla děsně odrostlý ty vlasy, už nějaký šedý vlasy. A udělali jsme to tak, že holky jeli s Honzou do práce a Honzi mamka jezdila kolem kadeřnictví s Tomáškem v kočárku.
Takže mi všichni takhle pomohli, abych si mohla dojít ke kadeřnici, k Verče. A pak jsem přijela domů a tam už dělníci nebo paní truhláři dělali ty nový skříně, tak vám to jenom takhle rychle ukážu. Doma byl teda nepořádek, všechny rozházené věci. To když vidím, tak si vždycky říkám, pane bože, kdo to bude uklízet? A samozřejmě já. Pánové teďko dělají dole ještě ty skříně a i nahoře, takže my jsme u Moničky v pokojíku. Holky ani jedna neodpočívaly, ani nespaly po O, takže jsme tady všichni prostě v pokoji, čteme knížku, stavili jsme si Lego, Tomášek spinka v lehátku a čekáme na mýho bráchu, který za chvilku přijede a půjde někam na procházku. Tomášek spinka, tady má Monička stoleček a to Lego jsme stavili asi hodinu fakt. Udělali jsme velký kus. Udělali už jsme velký kus, už máme takhle půlku ty horské dráhy. Gabinka přinesla ze svého pokojíku pohádky a čteme, tak kterou vybereme další. Já vám přečtu, tady je. To jo, ale já musím najít na který, to je Moniku, nekoupej do toho. Sněhová královna? Máme sněhovou. No teď to je ona, sněhovou, jo? Jo. Už tady máme bráchu, odem na procházku. Čau Tome. Tomáš a Tomáš. Tomáš veze Tomáše. A jdeme někam na zmrzku. Gabinka plave už sama bez rukávků. Tak to ukazuje Tomášovi. Ty máme rado, že už se to naučila. Super! Dobrý ráno, už tady máme středu, jak je tam ještě bráchovi snídaní, aby si vzal do busu. Protože Tomáš odjíždí v 10 a vždycky stává na poslední chvíli, tak mu namožu třeba nějaký rohlík nebo tak. A my se s holkama chystáme na kolo, že půjdeme jenom tady kousek okolo baráku, protože odpoledne už ve 14.45 máme kontrolu v Praze s Tomáškovo kyčlema, takže půjdeme na chvilku ven, pak se tady holky odpočinou a vyjedeme třeba, já nevím, ve 14:45, aby jsme to stihli. Tady mažu Tomášovi rohlík jenom. Ale teďko, jak chystám tu svačinu, tak mě napadlo, že bychom si mohli udělat piknik, že by to bylo takový obzvláštně k tomu konci prázdnin. Máme nějakou piknikovou deku, takže zbalím jenom třeba dvě makovky a nakrájím okurku nebo něco takového, že bychom si někam sedli, že by to bylo takový jako zajímavý. A na ten piknik beru jenom dvě makovky a tady jsem nakrájí jablíčko, okurku a jdem. Tomáš odjíždí, čus. Tak zdar, dobrý začátek školního roku ti přejem, Tome, ať odmaturuješ, Tomáš totiž je ve čtvrťáku, tak přemýšlí kam na vejšku a tak, takže tak děkuju. Jsme zvědaví, co? Všichni co Tomášovi vyjde? Palce. Jo. Bude hodit. Tak papa. Tomášek doma usnul a teďko, když jsem ho přendala, tak se zbudil. Gabinka hledá místo na piknik. Tady to je takový krásen, ale ještě moc malinký. Já bych chtěla až tamhle dal, že tam bude víc vidět do všech stran, když tak. A když tak, tohle je taky dobrý. A pojďte ještě dál. To je dobrý. No a tady máme piknik. Všichni papáme, i Tomášek už. A včera vymyslel můj brácha takovou dobrou hru, když jsme šli na procházku, že řekl holkám nějakou barvu a oni museli říct, co v té barvě vidí v okolí, takže to jdem teďko s holkama hrát. Tak holky, modrá barva. Krabiška. Krabiška. Tomášek je u mě v zavinovačce, mazlíme se, že jsme přebalovali samozřejmě. A je fajn, že jsme našli krásný místečko, kde je i houpačka, takže holky vždycky si přiběhnou ke mně, dej si svačinku a jdou si hrát. Já tady nechci být nějak přehnaně pozitivní sluníčko, který mu nic nevadí, ale jako musím vám říct, že teďko fakt jsem tak šťastná, i když tady třeba sedíme s holkama na té dece, tak si říkám, to je takový štěstí, my ty tři zdraví děti hodn, který tady se mnou jsou a jsou rádi, že máme takovýhle program. A z čeho mám děsnou radost jako ze sebe, že mám teďko v tom třetím mateřství takovou jako radost z toho, nestresuju se tím, nemám žádný poporodní deprese, což upřímně jsem vám to říkala po druhém porodu, že jsem měla. A bála jsem se toho, aby to nepřišlo zase, ale naštěstí to nepřišlo a říkám Tomáškovi, že to je moje štěstíčko, že jsem ho potřebovala do života ještě a užíváme si to.
A taky občas mi napíše nějaká maminka, třeba Eli, koukám, jak jezdíte na ty výlety, abych to vůbec nedala v tom šesti nedělí. A jedna maminka mi napsala, ale máme první miminko. A já jsem mi psala, no jasně, tak první miminko, to jsem se taky strašně bála kamkoliv jako jít. Že jsem nevěděla, jak to tam jako bude, nebo kdy začne to miminko plakat, jak na mě budou lidi koukat a prostě nevěděla jsem, co zbalit. Třeba jsme jeli s Gabinkou, naší první dcerou, na první dovolenou taky do Harachova. A já jsem našla v mobilu ještě můj starý seznam věcí, co jsem si sebou brala. A já jsem brala úplně všechno, prostě hnízdečko, monitor dechu, chůvičku, všechny možný léky, teploměr do vody a prostě všechno. A teď, když jsme jeli do Hara, tak jsem tam vzala co nejvíc plenek na poblinkávání, hodně oblečení, deky tři asi a prostě nic navíc, žádný hnízdečko, lehátko, nosítko, nic. A prostě zvládli jsme to a je to vidět, že jakoby čím víc dětí, že se tím o hodně méně stresu a spíš si to tak jako užívám, než abych se tím jako nějak deptala nebo se toho bála, takže prostě to přijde asi s tím, když má člověk víc dětí, že už to, že už se prostě ničeho jakoby nebojím, no. Tomášek je v té zavinovačce a dala jsem ho tam na bříško a to vymyslela Honzi mamka, že to docela zabere. A vždycky, když ho položím na bříško, tak už tam teďko hezky usne, takže dobrý. A lítaj tady vosy, tak už jedem. Frčíme. Je to pohoda s holčičkama na kolech, jenom s nimi jezdím prostě někde, kde nejsou silnice. To se ještě bojím, hlavně s Moničkou, aby mi někam nevěla. Ale takhle tady to je bezvano. A jinak dneska jsem nestihla nic uvařit, takže jsem si říkala, co doma udělám. A nakonec se mi nic nechtělo, tak jsem objednala pizzu. Nějakou, když holkám objednávám pizzu, tak beru margaritu jenom s tím rajčatovým, to mají nejradši, a s mozzarellou. Ještě jsem vám chtěla říct k té pomoci s natáčením, jak jsem to dávala do minulého vlogu na konci. Napsalo mi třeba 30 lidí, takže mockrát vám děkuju. Bohužel jsem ještě nestihla ani na všechno odpovědět. Až teďko, když jsem seděla na tom pikniku, tak jsem jedný slečně odpověděla, která mi i přes ten e-mail mi to tak sedlo, že si myslím, že prostě to spolu zkusíme a uvidíme, jestli by to šlo, nebo jak to bude. Takže jsem paní odepsala slečně a uvidíme. Omlouvám se k těm, co jsem ještě neodepsala, určitě odepíšu aspoň s nějakým děkováním, pokud mi to někde nezapadne na Instagramu, někde v nějakých množstvích zpráv. A já už se s váma rozloučím u tohohle vlogu, držte nám palce na ty kyčličky, ať to je v pohodě a uvidíme se zase další pondělí. Mějte se krásně, děkuju, že koukáte, že to s váma můžu sdílet, že vás to zajímá, tedy ty mý výlevy, nebo jak to říct, mé sdílení, pro mě to je prostě bomba, já jsem fakt šťastná, že to můžu dělat. A mějte se krásně, papa. Pa.